Ahoj všichni, já jsem Mid, vítám vás u videa a věci jsou fakt dobrý. Máme léto, pohodičku, začala nám nová sezóna, už to prostě nemůže být lepší, že jo? Omyl, přátelé, dneska totiž vyšel nový Fortnite komiks, tentokrát ve spolupráci s Marvelem, který pro nás opět přeložilo a vydalo nakladatelství Krev. Naši staří známí hrdinové v něm vyrážejí do Marvel univerza, aby získali ztracený úlomek Zero Pointu, než nadělá paseku i tam. Však už moc dobře víte, co ta mrška umí. Na jejich výpravě je podpoří legendy, jako je Spider-Man, Wolverine a Iron Man. No a jak už to uzí do pointu pívá, láká k sobě hromady záporáků toužících pomoci. Takže se nevyhneme ani střetnutí se Slounovou, Gunnarem a dalšími známými tvářemi. Celkově nás čeká 5 dílů a opět pro nás v časopisech připravili nadupané odměny. Za první díl dostaneme hnedka Spidermana ve fresh outfitu Zero War. Druhý pak skrývá kód na Iron Manu v rep a třetí číslo přinese Wolverinovu pickaxe. Wow. Komiks je k zakoupení za 71 korun na stránkách Krve, odkaz máte v popisku, a za 89 korun ho najdete u knihkupců, v trafikách a normálních obchodních řetězcích. Chodíte na rohlíky. Tři šťastní z vás můžou vyhrát první díl komiksu právě teď v giveaway. Napište do komentářů, kolik rohlíků podle vás na snídani spořádá Wolverine. Připište k tomu i jméno na Instagramu, na který vám potom můžu napsat, pokud vyhrajete. Klidně to může být na vaši mamku, babičku nebo puberťačku, co žije vedle v baráku. Je mi to úplně jedno. Hlavně, ať se tam s vámi potom můžu domluvit a poslat vám výhru. Výherce oznámím hnedka v příštím videu a teď už nás čeká cash date. Nikdy se nehýlujte ve stanu u stromu reality. Cože, proč? Aha. Tahle spolupráce s Clash of Clans je skvělá. Mastnej řízek jezdí na vepřovi, to je nádhera. Lidi, komu uniká ta reference z Clash of Clans a Clash Royale? Hawk Rider je asi nejlepší postava z celé té série, má spoustu úžasných cinematiků. Existuje s ním nekonečnou mímu a je to prostě maximální borec. No a když teďka můžeme ve Fortniteu taky jezdit na divočákovi, dělá to z nás taky tak trošku Hawk Rider. Použil jsem tank, abych zničil Chopra, ale ne tradičním způsobem, kterým si myslíte. Aha, jo, teďka už si dovedu představit, jak ho zničí, ale bude to epické. Počkej, já myslel, že ho trefí ze spoda. Hezky, kámo. To byly ve hře ještě klombové. Musím říkat ještě něco dalšího. Fortnite kapitola 3. Grinding. Nemá tam být náhodou vibin? Naštěstí už to takový velký grind nebude. Epici totiž udělali hotfix a včera zdvojnásobili expy, které získáváte ve hře za killy, otevírání čestek a tak dále. Tak tohle jsem udělal dneska. A máme tady Keříka s naprosto úžasným skin kombem. Wow. Hoši. Dokonalý. Nádhera. A no jasně, tam ho nepůjde vůbec vidět. Teď úplně splývá s tím stromem. Tak tohle je geniální, lidi, tohle je geniální. Prostě necháte týpka, aby přišel k vašemu stromečku a pak ho sejmete. Jo, on ještě nekončí. Ten absolutní zabiják. Hezky. No tak tohle 100% někdy musíme vyzkoušet. Jaký byl váš nejoblíbenější moment z Collision eventu? Tohle byl ten můj. Obi-Wan Kenobi s jeho ultra top tier nožíkem. A Darth Vader s tohle imperiální plácačkou na muchy. Na mouchy. To už by bylo lepší, kdyby mu žádnou pickaxu nedali. Chůze v tomto emotu mi něco připomíná. Je to prostě chůze, co ti to může tak speciálně připomínat. Každou jinou chůze. Okay. Opravdu šel jako Darth Vader. Will Smith rovná se nový sithský lord, potvrzeno? Otazník? Yes. Neříkají mu legenda pro nic za nic. Pokloním se pouze před opravdovými zachránci reality. Paradigms Foundationem tady. A potom? Legenda a píly. Pro vás cokoliv, mý králové. Ano, tahle dvojka jsou opravdoví hrdinové Fortniteu. Bez pílyho by jsme byli teďka, vy víte kde. Přijmu jsem to, že nikdy nezískám Umbrellu Zavin z téhle sezóny. Cože? Jak to, že skončil druhý, když dal první hit? Hele, tady to vidíme krásně. On má ping 0. Já jsem si právě říkal, OK, tak měl vysoký ping a na jeho obrazovce to vypadalo jinak než na té druhé. Ale jasně, vidíme, že dal první kill a skončil druhý. Tak to je chudák, tyjo. To mi jeho je líto. Spolupráce, na kterou jsme všichni čekali. 99% hráčů. Nová sezóna je úplně skvělá. Další 1%? Hawk Rider! Tenhle post se jmenuje No Build je ta nejlepší věc, která se stala ve Fortniteu. Ale tohle je build mod? Jdeme se na to podívat. What the fuck? Jo takhle, já už to asi chápu. Bro, they gotta be scared, bro. Já už to asi chápu. Jakože když viděl tenhle klip někde na internetu, tak si řekl, jo. Ještě, že máme ten No Build, tohle se nehodí. Ty kráso! No. Ej, jak tohle dělá? Jak může tak moc stavit a vědět,
kde ten týpek je prostě? Ej, to... To je šílený tohle. No. Tohle za mě je prostě absolutně šílený. Hráči Fortniteu jsou už prostě až moc dobří. Ani kdybych na půl roku přestal vydávat videa a hrál jenom Fortnite, tak takhle dobrý nikdy nebudu. Jones moc nevajbuje. Evka poslala nové selfiečko Foundationovi. Žiju si tady svoji nejlepší Fortnite smyčku. Jones se topí. Tohle není o něm. Proč si mě nikdy nevšímáš? Přijde mi, že se vždycky staráš jenom o ostatní a o mě vůbec. I'm dying. Help me. Otevírání sejfů v single playeru. Yes, tak tohle, dámy a pánové, opravdu je důvod, proč přidali do hry jezdění na zvířatech. Konečně máme normální způsob, jak otevřít sejfy. Ve Fortniteu teďka můžete bunny hopovat. Yes. Stačí slidenout, potom skočit, slidenout, skočit. A úplně ultimátní verze je se shockwavama. Za prvé je to strašně moc uspokojující a za druhé je to fakt super způsob, jak se pohybovat po mapě. Rozhodně se to musíme naučit. Začínám mít pocit, že Epic Games prostě nechce, abych byl šťastný. A týpeček tady zabil Paradigm s Mystic, postavu, která se může měnit na jiné postavy, které zabije. A co se stane? No! Nemůžete se proměnit na Paradigm, tak to je trapný. Oni moc dobře vědí, co dělají. Fortnite komunita, můžete, prosím, přidat Darth Vaderův světelný meč do battle passu? Epic Games. Jasně, proč ne? Epic Games. Ten emote se doslova jmenuje Darth Vaderův světelný meč. Tak to je pěkná prasárna. Ale epici splnili to, co jsme požadovali, no. Máme Vaderův světelný meč. Tenhle týpek tvrdí, že měl jako první z celého Fortniteu mýtické ovoce na svém reality stromečku. Jo, to je paráda. Opravdu můžete vypěstovat až mýtické zbraně. A stromeček se hnedka, po tom, co jste jednu sebrali, celý rozpadne, to vypadá. Takže můžete získat jenom jednu. A potom začíná úplně od znova, takže se o ně musíte znova starat. A ještě jeden tip, mytiky můžete schovávat do stanu, takže si můžete udělat pěknou zásobičku. Jo, tohle jsem bohužel vynechal v mojem updateovém videu. U Logjam Lumberyardu se nachází úplně osamocený Iogard. A tady ho máme, chudáka opuštěného. Co nám povíš? Vždycky jsem chtěl strávit den na pláži. A teďka to vypadá, že si to můžu dovolit. Hele, znám pár cool týpků, kteří jsou aktuálně teda zasypáni za obrovskou hromadou šutrů, kteří by s tebou na tu pláž šli, kámo. Řekl bych, že je docela jisté, že se tenhle Iogard dá dohromady s našimi henchmeními bráchy a jejím novým alieným kámošem. Kombat SMGčku je pořád i v nové sezóně absolutně rozbité. Jenom zelená rarita vás vysmaží z 250 životů na nulu za jednu vteřinu. Tak to chci vidět. Okay, má 150 životů a... Ty vado, prostě nemáš šanci, kámo, zareagovat, no. Řekl někdo Hawk Rider. Ej, tak tohle je zatím nejlepší cosplay Hawk Ridera, co jsme měli. Dokonalý. V případě, že by to někoho zajímalo, tak tenhle nový emote z Battle Passu má i svůj konec. 9 999 999, a potom to začne od znova. Mám pro vás challenge, komunito. Dát na tohle video 9 999 999. Dokud to nedáme, nevíde žádné další video. Dám si dlouhý prázdniny. Jako tady Píliové. Já a mý chlapci jdeme na pláž. Potkat tuhle skvodu, tak se jim i hned pokloním a odevzdám všechny zbraně. Nemá smysl s nima bojovat. Vizitorů v důchod. No lidi, Vizitor má teďka novou hlášku. Možná bych tady mohl zůstat. Ale tohle není jediný text, který říká. Někdy totiž povídá, že uvažuje o důchodu. Už si prostě říká, že nadešel jeho čas pověsit oblek na hřebík a užívat si pohodičky stáří. Je pravda, že minulou sezonu ani na live eventu toho moc neudělal, no. Tak třeba teďka Vizitorovo místo nahradí samotná legenda. Kdo má lepší Zero outfit? Nový Spider-Man nebo Batman? Tyjo, těžká otázka. Oba jsou absolutně skvělí, ale popravdě Spider-Man je asi trošku lepší, že jo? Je to fakt dobrý skin. Pro koho hlasujete vy? První setkání nebývají vždycky ta nejlepší. Jak to začalo? Foundation dal Jonesovu brutální čelo, kterému málem roztříštilo lebku. Jak to pokračuje? Ej, stali se z nich největší bráchové. Ale Jonesovu se neříká legenda, jen tak pro nic za nic. I Foundation to uznává. Zesvětlená verze nové postavy. Někdo mi volá. Moment. Zdá se mi to, nebo je ta ženská nahá? Já když vytrhávám plevel u stromu někoho jiného. Není to moc, ale je to poctivá práce. No a hlavně potom získáte i lepší loot, že jo? Takže vždycky, když je šance, tak nejprve vytrhat plevel předtím, než sklidíte ovoce. Je, ten je roztomilej. Prosím, přidejte klombo backblingy. Jaký má roztomilej špíček. A dostáváme se ke skin konceptům. Zde máme casual singularity. Takhle nějak se prej oblíká Paradigm bez obleku. Velmi cute, ještě jsou kapucí medvěda. Připomíná to právě ten líknutý skin z loading screenu z Battle Passu. Jo, tohle mi napadlo, tohle mi přesně napadlo. Slounová se 100% vrátí. Jo, jako nemyslím si, že Slounová umřela po té ráně od robota, protože ona za sebou stihla zaklapnout ten poklop na tanku. Tak mi napadlo, že by se mohla vrátit podobně jako Darth Vader, jo, v nějakém speciálním obleku, a nebo částečně jako Cyborg. Dokonalý, jakože fakt, jak se dává na Twitteru like, takhle.
končíme velmi vtipnou spoluprací. Teletubbies ve Fortnite, to by byla skvoda, že? Lidičky, tohle je konec, děkuju vám za sledování. A samozřejmě se na vás budu těšit zase u příštího videa. Mějte se, čauko.